Čusíš, Filipe, dnesku Filipe z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme další pokračování z hororových pátků. Takže dneska tu máme pokračování z mapy Back to School, což je mapa, kterou jsme hráli minulý týden. A musím říct, že je opravdu hodně dobře provedená. V té mapě jsme se stali takovým nějakým vyšetřovatelem, kde mu teď vyšetřujeme vraždu jednou z žáků, ze který jsme tak trošičku byli obviněni. A tak jsme se rozhodli, že to vyšetříme na vlastní pěst a teď vlastně prozkoumáváme celou školu. A jak si se tam dějou divné věci. Takže jen doufám, že dneska na to přijdem, doufám, že se vám bude veliko líbit, hoďte like a jdem se o to vrhnout. No, super, přes store, ale co je sakra ten store? Basement store, jestli to není jako nějaká, jak to říct, lokace, kde skladují nějaký věty? Je těžko říct, ale prostě hlavně je vtipný, jak je tady jediný ty dveře jsou otevřený, aby jsme přesně tudy šli. To je fakt skvělý. OK, tady tudy asi ne? Ježišmá, tak toho to je děsivý ještě víc. Oh! Já nikam nejdu! Kamo! Děláš si legraci ze mě? Kdo to tady sakra chodí? Vajzlu! Ještě ta hudba v pozadí. Ježišmarja. Kamo. Už tak to... Ty animace jsou tak super, ale to je to... To je fakt tak špatný se mnou, nebo jako já to nechápu. Proč jsem taková padavka, to je strašný. OK, ještě níž jdeme, jo. Tady jsou nějaký krabice, které jsou prej křehké. OK, zatím v cajku. Já jen doufám, že teďko nenudí, čo nic někdo nevyběhne spoza něčeho, jo. To by bylo hodně špatný. Prosím, prosím, hlavně nevyběhávej. Ne! Já nechci! Co to je tamhle? Zatím... To nic není dobrý. Už si myslím, že zatím hodím něco je. Kámo, dík tu nikdo není. Co to je za zvuky? Jsme vylezli kousek nahoru, jo. Můžu ještě vejš? Ne, tady je zamčeno. Tam nemůžu. Takže basement store jsme teda proběhli, jo. Tady máme nějakou, asi nejspíš kantýnu. Tam máme teda zase policejní pásku. A mám jít asi za ní, co? Pána to, že jo. Co? Co? To co bylo za animaci? To bylo luxusní. To je nějaký... Počkej. To je školník! Oni zabili školníka! I don't know what has happened. The caretaker is dead. I need to find clues to solve Martin's murder and get out of here as soon as possible. Jasně. Takže nevím, co se sakra děje, prostě zabili školníka a musím rychle najít nějaký důkazy o tom, jako co se stalo teda Martinovi. Tomu toho, koho zabili a musím se odsud rychle dostat co nejdřív, jo, takže okej, tohle to nebude dobrý, já nevím, kudy mám jít, jestli tím směrem na druhou stranu, to je dvojka, tam ne, potřebuji se dostat do pětky, pětka to bude samozřejmě až na konci, to je úplně jasný, čtyřka a pětka je tady, samozřejmě je tady co nejvíc krve, takže počkej, proč jsou tady záchodky, kámo, já nechci na záchod, jak si srandu, tam mě to nepustí, kámo, co se tu děje? Jsem se lek. Jo, já jsem se teďko říkal. To byla jeho vzpomínka. OK, takže Martin byl nalezený tady mrtvej. Takže pojďme to tady prozkoumat. Nějaký novej note získám? Pojďme si to přečíst. Here some fun Martin, jasně, tady teda našli Martina. A měl prej bodný rány od nějakého něčeho ostrýho. A tady samozřejmě to bylo, kde mě vlastně zatkli, tam to teďko říkal právě, takže jo, jak jsem vám právě říkal, takže už konečně můžeme jít tady tím směrem a tady máme teda pětku, otevři dveře, okej, okay. Dobře, máme tady teda tu třídu, jo, očekávám, kde mě něco vyskočí, tudy mám jít, já nevím, kudy mám jít, boha, tudy, jo, to je jediná možnost, tam tudy jsem ani nemohl, okej, okay. Nějaký note zase, počkej, tak to je trošku divný, ne, když já to chci celou dobu sebrat a nejde mi to sebrat. Nechci nic říkat lidi, ale mě to furt nechce neustále jako sebrat tu věc. Já nevím, jak to mám sebrat. Víte to, jak je to zabagovaný? Já to nemůžu sebrat, halo. Halo, seber to, kámo. Hej, on se tam občas ukáže investigate. Jestli nějaký bug prostě, nevím. No mám zase uzavřít dveře. Kámo, ani dveře nejdou zavřít, tak co je? Kámo, mám tady nějaký rozbitý, co se děje, boha, já to chci dokoukat, já chci vidět, co se sakra bude dít. Dělej, já tady mám nějakou prostě, já nevím, nějaký test tady máme a mně přijde, že na tom je F-ko, že prostě dostal pětku.
ten týpek nějaký, čí to je teda, jo? Přemýšlím nad tím, jestli to tady fakt ještě nemám jako nějak jako prozkoumat, nebo já nevím, protože tohle je prostě zvláštní, že najednou z ničeho nic vás tady jako tam dostane, vy už tam tady jste, že jo? A teď jako co teď, že jo? Prostě vy tady na to klikáte a nefunguje vám to. To je fakt skvělý, jo, jako no tak, funguj! Ne, nefunguje to. Ok, lidi, uděláme to jednoduše. Já se prostě podívám na videjko, jak to teda skončí, co se vlastně stalo. Protože nevím, co jiného udělat a podíváme se na to společně. Tak jo, lidi, máme to tady. Víte, že tady jsme teďko právě v té koupelně, kde jsme byli před chviličkou, nebo v té na těch záchodkách jednoduše. Tohle to teda koukám. Koukám na videjko právě od Hero Gamer Studio, takže když tak, jo, můžete se kouknout na jeho kanál, taky byste shoutout, chápem se. Ale prostě musíme vidět, co se teda stalo. Mě to fakt jako strašně zajímá. Týpek to tady ještě bude nějak asi prozkoumávat a pojďme se teda mrknout, co se stane teda v té učebně číslo 5. Trošičku teda kvalita jako pochmurná, co se dá dělat, ale přece jenom je super na tom to, že tam není žádný hlas od někoho jiného, to bychom se přeřvávali tady, takže uvidíme, co se teďko stane. Hele, víte, a jemu to krásně funguje, jako, nechápu, proč mi to nefunguje. Ok, takže takhle jsme, bychom dávali teda nějaký testy, koukáme jako na testy, co jsme asi nejspíš opravovali, chápu to dobře? A jako všichni mají prostě jako špatný známky, nebo jak to mám jako chápat, vidíte, to všichni mají F-ka, což je pětka v angličtině, že jo? Nebo v angličtině, chápem se prostě v Americe, nebo takhle, jak to jako většinou bývá, že jo? Nicméně, koukám, že týpkovi to tady taky přestalo fungovat, takže je zajímavý, jestli bude mít stejnou chybu jako já, tak co teď, tyjo? Dobrý, už to dál, hele, počkej, někdo má zelenou. Jako někdo dostal dobrou známku? Za náma se spavnou takhle děti? We are way too happy, but today is a celebration day. Finally, our favorite teacher will be here with us. So you will be here forever. Yes, you. Thanks, teacher, for being that kind with us. Wait, what? Chápu to dobře, že ty děti teda zabili toho Martina. Zabili teda toho Martina podle mě jenom kvůli tomu, že měl dobrý známky, mi tak jako přišlo. A pak tam něco říkali o tom, že konečně jsme jako, konečně jsme prostě najednou z ničeho nic jako tě zaujali a tvoji pozornost jsme získali, jednoduše, takže taky trošku jako zvláštní, jako kdyby prostě chtěli, abychom tady prostě do té školy prostě přišli a oni nás tady prostě podle mě chtěli zabít a protože už tady jako zůstaneme na pořád, jestli jsem tak viděl, no, tak to chceš, no. To jako chceš, no, to je fakt skvělý. Takže evidentně ve škole teda zůstaneme do konce svého života, to je velmi úžasné. Asi jsme tady s ní jako umřeli, no, s nima, nebo s tím Martinem, chápem se. Prostě nevím, jaký trošku zvláštní konec. Tak či tak lidi, musím říct, že opravdu luxusní mapa. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího hororového pátku. Tak zatím, čus.